Hezký den, vážení přátelé. Cítíte stres z každodenní honby za penězi na živobytí a nemáte čas na vlastní život? Mnoho lidí se dnes cítí podobně. Jsou přepracovaní, nedostatečně zaplacení, jsou zaneprázdnění více než kdy dříve a s minimem času na svůj život. Cítí dlouhodobý stres a frustraci z každodenního vydělávání peněz. Jestliže hledáte způsob, jak to změnit a hledáte řešení, pak pokračujte v dívání se na toto video. Jestliže se i vy cítíte unavení, nespokojení a otravení z toho neustálého zhonu, tlaku na výkon a stres, kterému nás dnešní svět práce vystavuje, pak vězte, že existuje řešení. A nejste v tom sami. Mnoho lidí se cítí podobně, mnoho lidí cítí dlouhodobý stres. Většina z nich se však již vzdala jakékoliv naděje na to, že by to mohlo být kdykoliv jinak. A tak jim pokračují v honbě v nekonečném cyklu a jsou tak zaslepení, že nevidí žádnou jinou možnost. Pokud mezi ně ještě nepatříte a stále máte naději a doufáte, že snad musí existovat nějaký lepší způsob, než jen chodit do práce, vydělávat na živobytí, dělat to tak dlouhých 55 let a na konci z toho pořádně nic moc nemít, tak vězte, že lepší způsob existuje. Je to však něco jiného, než si myslíte, a je to něco jiného, než to, co vám říkali vaši rodiče, anebo to, co jste se učili ve škole. Dovolte mi to vysvětlit. Jak cestuji po světě a mluvím s lidmi, rád účastníky školení a tréninku hrají hru na dokonalou kariéru. Žádám účastníky, aby mi pomohli vytvořit kritéria pro dokonalou kariéru a chci po nich, aby vyjmenovali konkrétní věci, které by ve své kariéře chtěli mít, anebo naopak mít nechtěli. Účastníci obvykle začínají vyjmenováním věcí, které se jim v současném zaměstnání nebo kariéře nelíbí. Jsou to třeba věci jako nemít žádného šéfa, nemuset dojíždět do práce, nemít žádného budíka, nemuset zažívat žádný stres, nemít žádné zaměstnance, nemuset zažívat politikaření na pracovišti, nemuset dělat žádné kompromisy, nemuset zažívat diskriminaci, nemuset splňovat žádné vzdělávací požadavky. A pak začnou používat svou fantazii více pozitivním způsobem a začnou si představovat pozitivní věci. A říkají něco takového jako dělat něco pozitivního a smysluplného, mít skvělý produkt nebo službu, mít možnost neomezeného příjmu, mít reziduální, opakující se příjem, užívat si lidi, se kterými pracuji, mít časovou svobodu, možnost osobního růstu a rozvoje, mít mezinárodní působnost, možnost přispívat na dobročinné účely, nízké počáteční riziko a náklady, kariéra odolná vůči výkyvům ekonomiky, daňové výhody a měla by to být hlavně zábava. Možná, že seznam pro dokonalou kariéru nesplňuje všechny vaše kritéria a žádané charakteristiky pro vaši vlastní kariéru. A proto si do seznamu klidně přidejte nějaké své vlastní nápady a charakteristiky. Myslím si však, že je to docela dobrý start na začátek, který nám dá představu toho, co lidé chtějí a se kterým se dá dále pracovat. Představte si, kdybyste mohli mít kariéru, která by splňovala všechny tato kritéria. Nebylo by to úžasné? Na neštěstí všechny kariérní volby, které znám, spadají do jedné z pěti kategorií. Jsou to modré límečky, dále pak bílé límečky, kariéra v prodeji, tradiční podnikání a investice. Asi se zhodneme na tom, že vlastně ani jedna profese či kariérní volba, která je na pracovním trhu běžně dostupná, není schopna doručit všechny položky na našem seznamu pro dokonalou kariéru. Je tedy vůbec perfektní kariéra možná? Nebo jde jen o utopistickou představu, která není reálná? Lepší způsob a perfektní kariéra opravdu existuje, ale abyste se k ní dostali, musíte pochopit, že celý svět a pravidla, jak fungoval, doposud se mění. Navíc tuto změnu budete muset akceptovat a začít hrát podle pravidel nových. Co se vlastně mění? Mění se staré modely odměňování. Ty, které jsou mrtvé, anebo pomalu odmírají na nové, dynamičtější, s odměnou na výkon a my pocházíme největší ekonomickou změnou našich životů. Nová ekonomika, tak jak jej známe, svět se změnil za posledních pár let. Pro lidi, kteří tuto skutečnost nerozpoznají, to budou těžké časy. Pro lidi, kteří tuto změnu rozpoznají a pochopí, že je potřeba změnit se, to budou ty nejlepší a nejvíce profitabilní časy. Svět se nyní vydává směrem k výkonnostní ekonomice. A právě teď procházíme největším posunem v celé historii. Už se to děje. Právě teď a právě tady. A to je právě jeden z důvodů, proč většina lidí v zaměstnání cítí velký tlak a stres. Podívejme se tedy na to, co to pro nás všechny znamená a bude nadále znamenat. Odměňovací systém v mnoha odvětvích a profesích se přesunuje od placení za čas strávený na pracovišti k tomu, že v blízké budoucnosti budou lidé více a více placení pouze za výkon. V budoucnu bude už jen velmi málo lidí, kteří budou placeni za čas, který v práci stráví. Budou se odměňovat dosažené výsledky. Mnohé obory už takto i dnes fungují. Vezměte si ku příkladu obsluhu v restauracích. Číšníci dostávají velmi nízký plat za hodinu, který je požadován státem. Ve skutečnosti však většinu své výplaty získávají na spropitném, které je odvislé od jejich výkonu, úsměvu a dobré služby.
Pokud nejste vyhraněný oborový specialista specializovaný na určitou oblast, tak je velká pravděpodobnost, že se vám to stane, nebo už se vám to možná i stalo. Můžete si je na to vsadit, jako na to, že zítra vyjde slunce a stane se to každé profesi celosvětově. Proč se vlastně děje to, co se tady děje a proč se svět přesunuje k odměňování za výkon? Za prvé, je to lepší model pro společnosti a zaměstnavatele samotné, protože získají lepší výsledky s menšími náklady. Každý akcionář rád vidí, když se snižují náklady a rostou výsledky a zisky. Tak to prostě funguje a firmy se snaží, aby si své akcionáře nenahněvali a aby nezbalili své peníze a neodešli. Za druhé, je to proto, že nová globální ekonomika potřebuje mnohem menší počet lidí. Všimněte si nastupující robotizace. A tak mají společnosti více a více lidí, kteří spolu soutěží o méně a méně pracovních míst. A to samozřejmě přidává na stresu většině lidem jako takovým. Jak to tedy změnit? Klikněte na odkaz níže pod tímto videem a dočtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.